Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu z našeho ARK Survival Evolved. Já jsem si tady za kamerou dodělal ten svůj rádoby systém na zalévání. Jenom abych to trošku vysvětlil, tadyhle jsem dal vlastně trubku, je to vlastně přívodní potrubí, pak tady je svislý, tady je vodorovný, tady je zase svislý a tadyhle je kohoutek. V podstatě já, když k tomu přijdu, můžu se z toho nomé napít, protože odsaď teče vlastně tamhle odsaď voda a tady se mi to krásně samozalejvá, což je úplně luxusní a mám to bez starostí a už všechno mi plodí, což je fajn. No, každopádně to by bylo tady k tomu. Teďka si jdeme udělat tu sklenici, protože už máme krystaly. Tak, tady ne, ale do výroby. Sklenice. Potřebujeme na to? Ty brďo, ne, potřebujeme cementovou pastu, jo. Tak to je blbý. To je hodně blbý, protože cementová pasta tady asi se nevyrábí. Ne. Na cementovou pastu se mně zdá, že potřebujeme chytin a keratin. Cementová pasta. Já nemám ji odemčenou, ano. 4 chytinu nebo keratinu. Já si ji odemknu, protože ta je potřeba na hodně věcí, ale to je problém, tohle je problém. Víte co? Uděláme to trošku jináč. Já si tadyhle vezmu si našeho ptáka. Tak, nemám u sebe nic jakože důležitýho nebo něco velkýho, takže to je bez problémů. A já zalítnu tadyhle kousek, kde jsme byli 2 díly tuším zpátky. A tam jsem viděl krásný zvířátka, který bychom mohli ochočit, takže asi si ochočíme. Ochočíme, jsme teda bez vody, no co se dá dělat. Vody je všude kolem spousta. Tak, já bych potřeboval zase přistát. Tady ta výdrž, to je opravdu něco šíleného tady, jako jo. Zvuku je tady spousta. Mimochodem, když jsem se vracel vlastně po tom minulém díle domů, tak samozřejmě se to neobešlo bez útoku. A vrhly se na mě mouchy zrovna, když jsem neměl výdrž, tak jsem se skočil. To znamená, že ten pták automaticky prostě se vrhne do boje. A chvilku jsme bojovali, samozřejmě pták utočil dobře, prostě zabil všechny mouchy, teď na mě začaly útočit nějaký mravenci ještě, šílený všude, kolem Karno, raptoři a podobně, takže jsem byl docela dost, jak to říct, vykakanej z toho, ale podařilo se nám vlastně bez újmy dostat domů, takže to je důležitý. Hlavně, že ptáka máme celýho. A teďka jsem tam zahlíd. Jo, tady lítá nějaká zase blbá váška. Ty mě následuj. Tak, super. Tebe si vezmu, hele, chytin, super, paráda. Tak. Já když jsem se totiž vracel z minulé výpravy domů, tak jsem tady zahlídnul, hele, ale tebe si vezmu, ty se mi za ten šíp, který teda dostanu zpátky, vyplatíš, když dáváš chyty na keratin. Tak, když jo, abych to dopověděl, když jsem se vracel domů, tak jsem tady objevil žábu. Tu bych rád. A taky sarka, což je, dal by se říct, pravěký krokodýl. Já bych teda rád to zvíře objevil dřív, než ono objeví mě. Tebe si vezmu. Ty vole. Říkám, že bych ho objevil rád dřív, než ono objeví mě. Ty vole, ty skáčeš docela slušně, to jsem ani nečekal.
Ono zabil. Hele, tohle je můj úlovek. Pozor. Dobrý snad. Tyba. Nic, vytěžím. A teďka jak mu pomoct, jo? Au, ty vole, hele. Dobrý. Ještě tady je ten had, ty vole, co je? To chci. Yes, spinka, spinka. Počkej, ale jak se dá ochočit? Jak se to dá ochočit? Dá se ochočit? Já vím, že se nějak dá ochočit, ale já nevím jak. Dejte mi chvilinku, já to zjistím. Hned jsem u vás. Dámy a pánové, já jsem se teda k vám vrátil zpátky a zjistil jsem, že je to pěkně, ale pěkně v prdeli. Na to, aby jsme mohli ochočit tady toho hlupáka, hloupýho. Tak, vezmeme si tě krumpáčem. Neplet se tady. Aby bylo možné ochočit Titanoboa, což je tady ta hadice, jak já tomu říkám, tady ten had, tak potřebujeme nejlépe třeba takhle z ptáka schazovat oplodněný vajíčka, on je sežere a tím se jakoby ochočí. Jo, což je docela jako blbý. Tak. Máme spoustu masa, ale ne to, co bych potřeboval. A to sice ochočit sakra nějaký zvíře. Tady byla ještě žába někde. Ta by se mi jako líbila taky, jo. Jde, víte co, tady je ten problém. Do pytle. Počkej, ne, blbost. Blbost, protože já tam mám otrávený šípy. Žába. Je to žába. Pojď sem. Přistaň. Chování pasivní. Yep. Tady byla teďka žába. Já věřím tomu, že jste ji viděli všichni. A abych se přiznal, nevím, jestli jako je útočná na lidi. Což ona asi neví taky, protože lidi v životě neviděla. Tady je. Vypadá to, že není útočná na lidi. Ale tohle bude problém, jak skáče. Ty vole, už jsem byl otrávený. Ty potvoro. Tyva, ta je rychlá, ta je strašně rychlá. Ne, prostě já ho nechytnu. Ty vole. Pomoc! Honí mě žába! Proč je tak rychlá mrcha? Je po mně? Jde. Trefil jsem asi ne, co?
Dělej, dělej. Halo. Los Jabos. Já nevím ani, co žere. Ale co ty děláš tady? Žabí princ, ty vole. Pojď sem. Spinkáme. Super. To je takový blbec občas tohleto. Kde je? Tady je. Přistáň. Chování. Tady útok na tvůj cíl. Inventář, dej mi maso. Zkusíme maso, tu já mám masa. Já, abych se přiznal, já nevím, co mám dát do inventáře. Jo, maso. Tvá, dobrý, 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 budeme mít žábu. Tak jo. Belzebuf, level 5. Další dva levely je možnost, že získá. Takže, počkej, inventář. Dáme ti takhle, ať máš dva stáčky masa, pěkně, super. Ty sem pojď, inventář. Tohle ti dáme, tohle. Tak, třeba, řekněme. Hele, kůže sarka, máte nějaký bordel, tady nějaký šípy. Šípy, tadyhle si oštěp. Ten je mi úplně k ničemu, ten můžu zahodit. No, pak tady jsou nějaký bobulky, to je právě co získal ze sarka, jo. Hele, 18 chytin keratinu, to je super. Žer, žabičko, žer. Mimochodem na ní se dá taky jezdit, respektive skákat, protože ona skáče, ale je to fajn, že ona právě dává jed. Jo, ona když plivne tím jazykem po nějakém zvířeti, tak ho dokáže si myslím uspat. Myslím, že by to tak mělo být, jo. Takže to se určitě bude hodit. No. Tamhle je Carbonemis, asi. Asi jo. Belzebufo. Potvrdit. Nasleduje mě. Jo. Haha, máme Belzebufa. Tohle může být sranda, jako. Tak. Samozřejmě já chci i štíra, protože ten je fakt jako dobrý. Protože ten už tkne vlastně oběť a dokáže i třeba toho Karna, jo, už tknout. Jeho vlastně uspí, což je super. Jo, takže bych poslal štíra na Karna a sám bych do něj jako střílel ještě. Tak, každopádně Belzebufa, když trošku vylepšíme, tak to může být fajn v tom, že já budu střílet otrávený šípy a on bude ještě trávit ty oběti. Takže v podstatě nějaký to zvíře ochočíme velmi, velmi snadno. Já teďka vůbec nevím, tyhle kam letím. Ale Belzebufo nás docela dotahuje. Dáme závod. Počkej, ukaž mapu. Já bydlím tamhle, jo? Tak fajn. Tak pojď, Belzebufo. Dobře, ale jsme unaveni. Tak, teď jsem teda zkusil výkrut, ono to moc nebylo vidět. Ale je to takový typ útoku vlastně, který je hodně silný, ale spotřebává strašně výdrž, jo. Takže tady při té výdrži naší se to ani moc nevyplatí. Tak, máme ochočenou žábu, tyhle. Je poprvé, co mám ochočenou žábu. Tak, už budeme doma, to je důležitý, protože já tam chci nechat Belzebufa. A mohli bychom se podívat třeba tamhle, co tam nabízejí. Potřebuji nějaký ten chytý keratin. Ty, ale ta docela kvaltuje slušně, jako žabička. Tak, je to samice. Samozřejmě to vypadá hnusně, mě se to teda nelíbí, jako žába. Někomu se třeba žáby líbějí. Žádný trusy, potřebuji trus.
Tak, tadyhle si to v pohodě. Všechno v cajku. Tak. Máme Belzebufa, mám z toho trošku radost, abych se přiznal. Ukáž. Je to level 7. Ale, a level 8. Tak, zdraví to by šlo. Rychlost pohybu má 200, proto nás dotahuje tak snadno. Dáme mu poškození. Protože doufám, že by to mohlo být jedový. A já to můžu vyzkoušet vlastně. Ještě. Inventář. Zahodit. Tohle si vezmu. To vím, že se na něco používá, ale nevím na co. Tohle si vezmu. Tak. TT. O, jako zahodit. Super. Tak, vydrž Belzebufe, půjdeme tě vyzkoušet, protože mě to zajímá, jak je v boji. Tak, tadyhle si dáme tohle, tuhle kůži, chytin keratin, to je určitě fajn, takže budu chodit asi na ty vášky, ty dávají hodně a je snadný je zabít, jo, stačí jeden blbej šíp a leží. Tak, tady mám teda spoustu narkotik, protože jsem spotřebovával strašně masa, jelikož... jsem tady měl plno toho masa, jo, tak si říkám, co s tím. Tak jsem to začal zpracovávat na ty narkotika. Tak, inventář, dej mi to. Inventář, dej. A ty, co mi nabídneš, 15. No jako 40, nic moc teda, jo, ale ono to začalo plodit vlastně před chviličkou, takže to bych jako nějako neřešil. Tak, všechno, šup. Pěkně, ať se to vyrobí, inventář máme prázdný, já to tady nechám, takhle všechno. A jdeme ho prubnout, počkej, ještě se podíváme na jednu věc. Tady, nic, jo. Jo, to je 2E, to má, aha. Dobře, tak to zkusíme znova. Sedlo na Belzebufa. Cementová pasta, ty ve, to říkám, to je prostě problém. 5 kusů cementový pasty, jo, ale odemknu si to, když už ho máme. No. Nastavení sklízení. Mělo by to být zapnutý, jo. Chování, útok na tvůj cíl, super. Pojď se mnou. Hnedka to vyzkoušíme. Já si tady zapnu normální šípy. Tyhle to jsou zvuky. No, a teďka bych rád nějaký zvíře. On je hodně rychlej, což je luxus. Takže ho můžu využít i na nějaký ty rychlejší zvířata, jako je třeba Parasaurus. Ale musel bych tady nějaký to zvíře najít. Každopádně... Když tak přemýšlím, je to žába, to bude obojživelník. To znamená, že i piraňu by měl sejmout. Uvidíme. To je kámen, já myslím, že to je nějaký zvíře. Koukejte na to, to je prostě masakr. Tamhle je zrovna parasaur. Takže je to přes vodu. Ukaž, jak to. No jistě. Prostě voda mu nevadí, to je úplně super. Tak. Tadyhle si ten Parasaurus. Uvidíme, co to s ním udělá. Mě to zajímá. A nebo tady. Tady na tom to bude fajn vyzkoušet. Pojď sem. Jo, já nemám OK. Ty, on útočí dost na dálku, to je super. Hele, a vytěženo. Kůže, maso, super. Vyzkoušíme tě na Parasaurovi, protože mě zajímá, jestli ho dokážeš dotáhnout. Každopádně já myslel teda, že ho uspí a ono během vteřiny zabil prostě. Mm.
Ne, na toho nemá. Se pohybuje tak nějak divně teda. Já mu budu muset asi pomoct, nebo co? No, nemá. On by ho dál, jako když bude takhle připitomělej. A leží. A těžit to bude kdo? Já? To je práce s tebou, člověče. Ale má další level, takže počkej. Do čeho mu to teda dáme? Do poškození. Přece jenom, když je silnější, tak je pak všechno snažší. Jak jsme na tom z váhu? 163, to je taky dobrý. To je dost dobrý. Toho dá. A chci, aby ho i vytěžil. Prostě netěží. Tak čemu tě máme, člověče? Já potřebuji, aby si taky těžil. No, podíváme se, co je tady dál. Tam je nějaký zvíře na kopci. Chodí to po dvou nohách. Já už vím, co to je. Je to Dilophosaurus. Já se potřebuji napít, Belzebufe, vydrž. Je to takový zvláštní jméno, Belzebuf. Tak jdeme. Přemýšlím, jak chytnout toho... ne Karna, s tím bych si věděl rady, ale toho ptáka, Argentalis se myslím jmenuje, takový velký opeřenec. Mluvil jsem o něm dva díly asi zpátky vlastně, že... Mluvil jsem o něm dva díly zpátky, že dokáže do těch pařátů chytit nějaký zvíře a vlastně odnést ho, jo, což by se mi líbilo. No. Přemýšlím, jestli jsem tady někdy byl tady v těch koncích, ale myslím si, že asi spíš ne, než jo. Tak doufám, že tady nebude nějaký nebezpečí. To je Taric ten je takový hodný tulpás. Tyba, on hodnej není. Proč to nechce vytěžit? Co to je? Pachy. Pachylosaurus. Takzvaný. Tak, na tohle, s každým masotisem dám taky nějakou kůži. Škoda, že to netěží, to by bylo úplně paráda. Tak, co teďka? Jo, dobrý, to je voda. Já už jsem se lekl, že zase mouchy, tyhle. Počkej, to nebude voda. Nebo jo? Jap. Tak. Co tady máme dál? To mě zajímá, ukaž. Fuj, to je kalný. Já jdu odsaď, no, tam něco bude a... Kousne mi mě to do prdele. Každopádně, další věc, kterou bych si chtěl ochočit, nebo kterou plánuju si ochočit... Neblbně, já si toho občas leknu, jak skočíš a... Další věc, nebo další zvíře, které bych se chtěl ochočit, je, možná si pamatujete, taky pár dílů dozpátku jsme na to narazili, je to ve vodě u nás doma. Nevím, co to je za zvíře, vypadá to jak žralok, a to bych si chtěl ochočit. Jdeme k domovu, pojď. Tady v tom díle to asi už nestihneme, bohužel, ale možná bychom si to nechali do dalšího dílu, pokud samozřejmě to nezmizelo. Hele, dáš ho? Tyba ne, serem na to, oni jsou tady dva. To by bolelo, to by hodně bolelo. Tak, kde bydlím, tamhle někde? Tamhle se je ten blbej pták, ty vole. Já ho chci, on je dobrý, ale...
Tohle je pěkný sráč. Proč ho nevytěží? Tohle je to organický polymer, hele, super. Tady ten hajzl z ničeho nic na vás prostě zautočí a je dost jako nekompromisní, jo, což je blbý. Počkejte, ale... Já chci tam toho ptáka prostě, ten je fakt jako útočný, je silný, je prostě dobrý jako do útoku. Což je teda hodně zvířat, ale víte co? Teďka bych rád našel cestu dom. Mapu. Já jdu dobře. Co je, mám hlad? Tak, takhle sežereme něco málo. Hele. Parasaur, beru. Beru. A pak zkusím si ochočit, zjistím, jak se ochočuje teda ten had, ten titanoboa. A ochočím si ho. Jdeš za mnou? Jdeš. Parasauří vejce, ono prej musí být oplodněný. To je pravda, ono musí být oplodněný, tohle není. Protože se z něj nekouří. No, nevím. Přemýšlím teďka, nebo přemýšlel jsem. Nevím, jak to udělat. Musí být oplodněný to vajíčko. Vy ho vyhodíte třeba z toho pterodaktyla. Titanoboa nesmí být v útoku. Nesmí útočit na žádný zvíře. A pokud tady to všechno se splní, tak titanoboa to vejce sežere a nějak se ochočí, ale nevím úplně přesně jak, jo, to jsem tam jako nevyčet. Ale jsem na to zvědavej. Ty vole, co to je? Asi kompy debilní. A chování... Ciskoval, ale pohoda. Sežral si aspoň. A chování... Dáme tady pasivní, protože já bych ho chtěl, tohleto šnečka. Teď usnul nebo umřel, nebo co se stalo? Mám je? Hele, já budu mít za chvilku háj. Ty jdi do háje. On je bezvědomý. Ale ochočit se to asi nedá. Hledat to teďka nebudu, ale... Achatina, jo? No já ho zabiju asi. Co mi to dá? 10 chytinu, no tak to je bomba. Hele, tady je těch zvířat nějak moc. Chování, postoj, útok na tvůj cíl. Hlavně jsou tady takový debilní rostliny, že když by tady byl třeba krokouš, sarko, tak já ho neuvidím, ale on že ho samozřejmě na mě zautočí. Řekněme, že mě ucítí, jo. Je furt musí někde volat, když natáčím nejlépe. Tak. Hele, tebe si beru. Pojď sem. Co mám? Uspávací šíp, to je na houby, takže mi dej obyčejný. Spinka. Protože dalších 9 chytinů. Takhle. Počkej, tohle je myslím hajzlík, ale nějaký. Takhle, když se nám podaří s tím chytinem, tak za chviličku jsme na tom velice luxusně. Tak, ale počkej, já bych se rád dostal... Ty vole, co to je? On ho zabil. A ne po mně. Ty vole, pomoz mi někdo. Pomoc! Ty vole, proč je to tak rychlý? Kde je?
Takže jsme získali žábu a zároveň jsme přišli o žábu. To je v prdeli, co to bylo? A kde ty vole? Pozor. To je, pokud se nemýlím, tak Sarko. Ty bohuši, to začíná být ale teďka zajímavý zrovna, když máme končit. Hele, já bych potřeboval najít kabelku toho Belzebufa. Jako, abych se přiznal, tak mě to trošku jako štve, jo, že jsme o něj přišli. Protože jsem se těšil, jak budu na té žábě skákat. Ty vole, já si myslím, že tu kabelku asi nenajdu. Nevím, kde mohla být. Nic. Tady to si nechám asi, až budu jakoby za kamerou. Tady trávit čas, takže tak, najdu si to tam. Tady je docela dost těch vážek, ale někde tady... Jdi do prdele. Tak. To se zarvalo. Další, jo? Do prdele, zrovna teď se mi to musí rozbít. Co to je? Ne, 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 do pytle! Zrovna když chci končit, fakt jako tohle to se může stát jenom prostě mě a ve špatném filmu. No jasně, že jo, titánoboa, jen si machruj. Ve vodě, to se ti to machruje. Ty vole, já chcípnu za chvíli. Zdrhám pryč, tohle nemá cenu. Každopádně, děkuji, že jste se se mnou podívali tady na ten díl, doufám, že se vám líbil, hlavně tady ten epický konec teda, to musím jako uznat. Doufám, že se vám líbil, díky moc za zhlédnutí, díky moc za palec nahoru, komentář, odběr, sdílení, všechno, díky moc, mějte se krásně, u dalšího dílu se na vás opět budu těšit, takže ahoj.